Oh Yeah. my god, you're So, so egg bake and blueberry nice. muffins. It's lovely, thank You're you. so lovely. Thank you. And orange juice on the table. Let's travel the world. Let's travel the world. Let's travel the world. Let's travel the world. Hele, my jdeme takhle tak do města, jdeme si do knihovny a Filip tady brodí řeku. Asi zastavíme to auto a zeptáme se, jestli by nás nepřevezlo. Já už jdu! Já nemám ráda tyhle river crossingy a už vůbec ne ve městě. Vždycky se z toho chlapa poseru prostě, tohle je... Z čeho se posereš? Hele, ona si chce koupit tenhle malý balíček za 4,20, je to 140 gramů, ale já, hlava mazaná, jsem se podíval, ha, tady za 5,70, ale úplně to stejný, peanut, jo, chocolate candies, ale jich tady 300 gramů, toho je jenom 140, dvakrát tolik, cena jenom o dolar dražší, jdeme. Fakt, já to uznávám tady tohle, ale já jsem prostě líná jít vybalovat 650 malinkatých balíčků, aby to bylo o dolar levnější. A Filip... Já ti to přesypu. Tady tahle ta malinkatá krabička stojí 5 dolarů, ale já si myslím, že je mnohem lepší si připlatit 49 centů a vzít si tohle. Kolik to váží, pro boha? Nevím, kilo? Tak ty složit. Stejně jako 2 kila polívek a kilo doritosek. Jo. Jdeme. Já si se ženské poseru. Before in the old days, it would just you would enter in our bar the library card number and then a PIN number. But okay, I'd like to my coworker. Thank you very much. Oh, you're welcome. Jsme pořád v Superioru, Lucia potřebovala udat ještě nějakou práci ohledně její další knížky, co bude vycházet za pár týdnů, měsíců. A Lucia si tady založila kartičku. Můžeš hrát divákům na Hero Hero ukázat část tvé knihy, jak bude vypadat? Oh, you lord out. Větší spojové. Tak jdu pracovat, jo. Tak jo. Velitelský čas, 3 hodiny, 30 minut odpoledne. Co se tady zase cpeš, Lucášku? No, ovšem tohle je velká paráda. Tvůj výraz to je více než 1000 slov. Tak to bych měl. Ty mi neříkej, že v jednom sáčku jsem asi 4 kuličky. To bylo levnější. A? Ach jo. Planet zapláče. Já zapláču. No. Jsem to zase vymňoukl, viď? Jsme to vymňoukli teda společně. Já nechtěla nakupovat ve slevách. Pick up points. Then they know, yeah, it's me. Yeah, it needs help. Yeah. No, no, just say just goodbye. Say goodbye. Bye. Bye. Oh, bože, to byla tak skvělá. Jdem. Asi, že byla, já budu brečet. Byla úžasná. To prostě neskutečný. 250 lidí u sebe už nechala ubytovat. A pro každého takhle přijede na trailhead a odveze. My jsme teda museli stopovat k ní, protože tady nebyl signál, nemohli jsme ji napsat. Ale chodila nás zpátky a
Co to tady máme? No, to, počkej. 499 do Utahu. Ale ne kilometrů. Mílí. Tak šlapem kuželína. Velitelský čas, 5 hodin 30 minut. To jsem zvědavý, kolik dneska ujdeme. Ale to je znamená, že je 500 před náma, ale 300 za náma. No hele, já teďka tak přemýšlím. Tohle video asi bude hodně slabý na Hero Hero. Musíme to něčím zachránit. Musíme říct nějakou pikantnost, aby... Jakou pikantnost? No, aby jsme neschytali v komentářích, že jsme dnešní den odflákli. Tak musíme říct třeba... Prásky na mě něco. A pak prásku něco na tebe. Ani jeden z nás nenosí spodní prádlo. Oh, jak jsi tohle mohla říct? Neslíchané. Teď ty něco práskni. Na tebe? Aha. Máš děsně chlupatý nohy. To si myslí Luca a má tam třeba milimetrový chloupečky a říká, že zarostla jak Bernardín. On je s těma chlupama úplně šílenec. Vždycká jsem si dneska, no. Jsi není vhodný podle mě. Že jsi oholila nohy? Já jsem zapomněla, že mám zadní sténa. No, to pak nejde vidět, že jo, zezadu, ale Filip na to celou dobu kouká. Jsem tam dneska našla nějaký... Celou dobu to natáčím, že? Jsem tam dneska našla nějaký... Vlasy? Dvoucentimetrový marmelový chlupy. Ajeje. No, tak jdeme dneska něco málo ujít. Má cenu vůbec zapínat aktivitu na hodinkách? Jo, jasně. Jo? Ty jsi ještě nezap. Ty pokud se vrátím, počkej. Vrať se ty 2 metry. Tak jo, se dobrátit. Já tě pak doženu, jo? Dobrý, už jdu zpátky. Dívej, kdo jsi s Parťanem, pozvedni svůj hlas. Bum, šaka bum, šaka bum, šaka bum. Ježiš, co tady děláš? To je tvrk. Ne, 300 mil, to znamená už jenom 500. Je to tak. Zbývá nám už 500 mil. Ještě bude nějakou to, taneční kráci. Neumím tvrkovat, ne? Zatvrkuj. Ale bych na to možná měla. To bys měla. Protože máš od pambíčka boky jako skříň, jako skříň. Ještě musíš, no, a loket ke kolení. Jo, jebane, pýt. Zapadá sluníčko, jedna hora, druhá hora, jeden výhled, druhý výhled, třetí výhled. Filipe, co děláš? Stavím nám bydlení. 3 kráky, dobrý dneska, pískáme konec, ne? Co když už máme postavený stan? Odpískali jsme konec, že? Luco, na co čumíš? A bednu, už to začalo. Jo, co dávajou? Hory mají oči. Ty vole, to je horor, ne? Vy ty nemáš ráda horory. Sakra ženská. Tohle je dobrý. Jo? A co se mrknu s tebou? Pojď. Občerstveníčko máme. Nebo ti se žeru všechny Doritos, kilo máme zase. Zase kiličko, na 3 dny. No. Musíš to vystačí? Nevrátíme se do města ještě pro půl kilo? A máme doktora Pepra. Ach, já to jsem měl se prohnout záda. Děkujeme, že jsi dokoukal video až do konce. Pokud by tě zajímalo, kde právě teďkom cestujeme a chtěl by se zkoukat na každodenní záznamy z našich cest, tak mrkni na naše Hero Hero. Také tam soutěžíme o různé ceny, jako třeba stán, spacáky nebo pohledy z cest. Tak se mějte fanfárově, pa pa! Ahoj!